Vážení přátelé, doba nás nutí často hovořit o věcech, na které se sotva dohlédne, a já se o to pokusím. Kdybychom měli jedním slovem charakterizovat politickou scénu, tak jak vypadá, tak bychom snad měli použít slova karneval, ale v tom hlubokém smyslu, které tomu slovu dal Bachtin. Karneval, to je ta, to je to pole excesu, kdy posvátné se zvulgarizuje, kdy posvátné se stane předmětem vulgárního výsměchu, kdy tělo je excesem a i názory jsou excesivní. A jak ukázal Bachtin, základem evropské tradice není jenom ratio, rozum, jak ho známe, anebo lex, ale taky rýzus, ten smích, který patří k tomu karnevalu, takové to znevážení vznešených diskurzů, které jsou po staletí řekněme, ustálené v nějakých speciálních ochranných pak i strukturách. Proto zavedu pojem, který je postkatechistická většina. Tak v Evropě se teď tvoří všude většiny, které už nejsou produktem těch starých sociálních katechismů, jako byl třeba marxismus, anebo liberalismus samozřejmě. A ty postkatechistické většiny jsou produktem toho, co tamhle můj přítel Hauser nazval hybris, politická hybris moderní, to znamená arogance, takže ty která spočívá v tom, že ty profesionální staré politické struktury si mohly dovolit cokoliv. A ta arogance teď je trestána tím, co se děje na politické scéně. Připomínám ale, že slovo populismus a antipolitika teď budu používat v opačném gardu, než se to běžně děje, protože obě ty slova se používají, abych tak řekl, k vyprázdnění téměř toho problému. Postkatechistické většiny se tvoří, protože žijeme v postpravdivém prostoru. A Trump vyhrál, protože lhal, nebo protože fake news. Tak si, v tomto toxickém prostoru jenom ne referendum, strach z toho všeho. Já ty slova chci zbavit tohodle obsahu a použít je ve smyslu, jak si tu scénu, která má tu podobu karnevalu, chci popsat způsobem, abychom se z ní mohli poučit z hlediska politické sociologie. Slovem antipolitika v mediálním mainstreamu, ale i akademickém mainstreamu, označujeme dneska demokraticky zvolené politické většiny, které jsou v otevřeném rozporu s liberárně demokratickým rámcem výkonu moci, euroamericky interpretovaném rám. Tak například v Itálii je pětihvězdičkové hnutí považováno za antipolitické nebo populistické, ačkoliv je velmi inovační, navrhuje občanský nepodmíněný občanský příjem, digitalizaci, radikální digitalizaci správy a mnoho jiných věcí, například taky privatizaci správy vody, což se asi Itálii špatně privatizovala a tak dále. Podobně Liga Severu je považována za antievropskou, jenom proto, že považuje odejítí z eurozóny za možné řešení problému eura v Itálii. Proč by to nemohlo být možné řešení? Takže my tím, řekněme, za vítězství antipolitiky jsou označována i zpátečnická opatření Donalda Trumpa, cla a podobné věci, které jsou ve skandálním rozporu s tím liberálním katechismem, neoliberálním katechismem. Já chci naopak vzít vážně to, co se děje, a ukázat, že ve sporu mezi demokracií a liberalismem nemůžeme být vždy na straně liberalismu, protože on se mezi tím stal něčím, co chci popsat teď. Tak ve své poslední velké práci Karl Schmitt, o kterém se tu zmiňoval,
kolega Kysela, která se jmenuje Světová legální revoluce, tak on tam vypracoval pojem superlegalita, což je tedy posílená platnost určitých norem, jejich smysl je zabránit náhlým většinám, netradičním většinám, aby mohli změnit normativní systém, aby mohli změnit třeba ústavu a tak dále. Typickým příkladem jsou ty normy procedurální. Ale v jeho očích ten výraz superlegalita, to je politický obsah práva, protože vyžaduje označení nepřítele. Kde označíme nepřítele, tam politizujeme problém. Takže kdo nesmí měnit normy a jak je nesmí měnit, to je vlastně politické rozhodnutí. Takže každá ta superlegalita v sobě obsahuje nějaké politické rozhodnutí a to je taky otázka toho obsahu norem, o kterém tu hovořil Pavel Rychetský. Teď já chci říct, že to, co nazýváme globalizace, je ve skutečnosti světová legální revoluce v tom šmitovském smyslu. Ustavila se celkem brutální moc, jejíž fungování zachycuje výmluvně věta eurokomisaře Günthera Oettingera, která obíhá ale ve dvou verzích. Jedna je salonfähig a jedna je taková úderná. Tak ta úderná verze, kterou tweetoval, zní: trhy naučí Italy volit správně. A už ta salonfähig, taková, trhy vyšlou signály Italům, aby nesvěřili vládní odpovědnost populistům. Později dodal: negativní vývoj trhů přinutí Italy nadále nevolit populisty. Jeden z hlavních argumentů například jsou ratingové agentury. Prezident v podstatě odmítl jmenovat jednoho ministra, protože ratingové agentury začaly snižovat hodnocení Itálie. Toto je příklad superlegality v tom smyslu, který tomu dal Carl Schmitt v té své poslední studii. Někdy se používá slovo welfare, welfarismus v podobném smyslu, že vlastně ten welfare a jeho udržení. Například prezident argumentoval slovy: povinností prezidenta je hájit úspory občanů. A jmenování toho ministra by vyvolalo snížení, vlastně zvýšení spreadu a tím pádem snížení hodnoty našich úspor. A teď, když definujeme impérium jako moc vrchovanou a potestás jako moc lokální, pak můžeme říct, že ta superlegalita, kterou už Carl Schmitt interpretuje v podstatě jako ekonomický pokrok, nikdo nemůže vyvinout legislativní iniciativu proti ekonomickému pokroku, tak my můžeme říct, že vůle lidu, to demos v tom slově demokracie, se stalo potestás. Je to lokální moc. Zvolená moc je pouhá potestás. Imperium, to jsou ty ratingové agentury a finanční trhy a řekněme určité rozhodnutí i typu WTO nebo Světové banky, Evropské banky a tak dále. A to jsou ty vysílatelé těch antipolitických signálů. Takže já bych teď to slovo antipolitika trošku změnil v jeho významu. Toto je antipolitika. Ty signály trhu, toto je antipolitika. Je to vlastně, jestliže považujeme za politiku, v našem zjednodušeném slova smyslu, zvolit většinu, která má právo na legislativní iniciativu, pak je třeba říct, že je to antipolitické omezení, když vyhlásím ratingové agentury a finanční trhy za v podstatě nadřazené zvolené většinové politické vůli. Mohli bychom to shrnout slovy, že antipolitické signály trhů naučí každého demokratického dalibora housti. To je tvrdý jazyk. Řekněme tedy, že tato imperiální superlegalita, která charakterizuje globalizaci, má taky určitou funkci specifickou. A to je nahradit otázku legitimnosti norem, tak jak ji otevřel třeba Dissent, jak ji připomíná Jiří Přibáň
disidenti práva a jak ji připomněl nepřímo kolega Kysela. Otázka legitimnosti se redukuje na jakousi preventivní poslušnost vůči signálům ratingových agentur, finančních trhů a tak dále. Tak toto je nejdůležitější forma antipolitiky dneska. Antipolitika to není pětizvětškové hnutí. Antipolitika je role, kterou hraje tato superlegalita v politickém systému. Vlastně každý pokus, existuje něco jako koalice superlegality, která vyhlásí za ilegální v podstatě každý pokus, a kontrarevoluční někdy, každý pokus o změnu, řekněme, finanční politiky nebo podmínek, za nichž funguje měna třeba v Itálii. Takže takové instituce jako Evropská banka, Světová banka, WTO, finanční trhy a tak dále, a svým způsobem i státy koalizované v G7, to je koalice superlegality. Populismus a antipolitika, to je něco, co vlastně bojuje s tou superlegalitou, co stojí proti ní. Takhle jsem chtěl situovat semanticky ty výrazy na samém začátku. Řekněme tedy, že populismus je pokus, jakkoliv katastrofický čas od času, o obnovu politiky a ne o zničení politiky. Půjčme si od Hanse Lindála výraz alegalita. Alegalita to je prostor, v kterém jednání se neshoduje s legálním řádem, překračuje jeho hranice, ale současně to jednání má v sobě obsah, smysluplnost, která nás nutí uvažovat o tom, jestli ty hranice nelze změnit. Tak takovým příkladem nedávno velmi diskutované ve francouzských horách mezi Itálií a Francií pomůže Francouz těhotné uprchlici a dopraví do nemocnice a tím se dopustí vlastně zločinu nebo prohřešku, ale spíš už je to zločin, může být odsouzen až 3 roky za napomáhání emigrace. Někteří ty soudci ve Francii na takové situace aplikují výraz humanitární imunita. Připíšeme humanitární imunitu takovému jednání a netrestáme. Toto je příklad toho, jak funguje samozřejmě nejenom pomocu, ale Uber, Airbnb nebo Squat v některých případech. To je všecko chování, který okupuje to pole alegality a snaží se posunout ty hranice. Můžeme říct do jisté míry, že populismus a antipolitika v tom, jak mediální mainstream o nich mluví, je něco takového. Je to pokus o nějakou alegalitu, vytvořit si prostor alegality a posunout ty hranice superlegality, tvrdě chráněné tou koalicí a tak dále. A teď děláme krok dopředu. Připomenu, britský novinář Steve Richards vydal takovou knížku velmi významnou, The Rise of Outsiders, kde popisuje tu novou situaci volební, kdy lidé masově volí politické outsidery. Tak jako Berlusko nebyl politický outsider, řekněme, ve Finsku, nevím, jak se jmenuje, v Itálii byli i jiní outsidři, dneska například pětizvětské hnutí, to je typický, ten Di Maio, to je typický outsider, ale například i Andrej Babiš v jistém smyslu byl outsider té politiky. A ten Richards popisuje v té knížce to, že voliči si tedy volí outsidery, protože chtějí radikální změny. Volí silné osobnosti, které přicházejí z vnějšku politického systému, protože chtějí změny. Ale jen ty outsidři jsou zvoleni, tak se ukáže, že žádné změny provést nemohou. Že jsou omezeni, že ty manažeři superlegality, nebo ta koalice superlegality, hájí nemilosrdně ekonomicko-politický status quo, někdy s pomocí ústavního soudu, který často aktivisticky někdy hájí, nebo spíš tedy nejvyšší soud, ale hájí v podstatě globalizační status quo. Připomínám, jaký systém mezinárodních arbitráží, jak je zorganizovaný a tak dále. Připomenu tedy polemiku mezi Liga Severu, říká šéf Weber, šéf těch
té nejsilnější frakce v Evropské unii, říká, Italové si hrají s ohněm, iracionální nebo populistické akce by mohly vyvolat krizi eura. Je nutné zůstat v hranicích rozumu. Na to odpovídají ti populističtí politici, s ohněm si hrají ti, kdo chtějí pošlapat výsledky voleb. Toto je velmi důležitá, ještě pak dodali, že jsou u konce časy, kdy Itálie plnila rozkazy Berlína. Vidíte, tento konflikt, o kterém bychom řekli, že to je konflikt populistický, ve skutečnosti je konfliktem na obranu politiky. Proč by o euru jsme nemohli rozhodovat politicky? Dítě to přece politická konstrukce. Především. Proto můžeme taky zrušit politickým rozhodnutím. Alespoň vystoupit některých zemí. Tak my jsme zvyklí uvažovat o hranicích moci zvolených většin jako záruce našich svobod. Ale musíme se naučit taky uvažovat o nich jako o plíživém vyvlastňování demokracie, jako o antipolitice, která anuluje výsledky demokratických voleb. A máme mnoho příkladů, tak Evropská banka má celou řadu, ale třeba i NATO samozřejmě. V našem případě v České republice jistě je superlegalitou západní směřování naší země. Nelze změnit politickým rozhodnutím. Takže ta superlegalita, to je taková směs norem, nenorem, které ovšem ve skutečnosti jsou velmi antipolitické. A teď otázka je, říká Steve Richards, jestli bude tento trend pokračovat, tak ta bezmoc našich zvolených většin, politické reprezentace, povede k velkému zklamání a rozhořčení, které rozbourá demokracie. To slovo i rozbourá. Jaké jsou příčiny té bezmoci? Bezmoci první moci bych to nazval. Některé vidíme zcela jasně. První příčinou té bezmoci je jistě mutace veřejného prostoru, která ho proměnila v dravý toxický proud uniklých sdělení, který generuje masovou nedůvěru v demokracii. Možná někdo si vzpomíná, nazval jsem ho globální vesnice uniklých sdělení o všem a o všech. A v tomto toxickém prostředí je nemožné udržet důvěru v politické instituce. Napsal o tom důležitou knížku Ivan Krastev. Jmenuje se In Mistrust We Trust. Ta nedůvěra jakoby se stává důležitým hráčem v politickém systému, protože jim ho neustále vyvolává. Za druhé pak ekonomická globalizace, kterou charakterizuje proliferace nelokalizovatelných realizovaných ekonomických aktivit, ne, které se dějí všude a nikde a jejichž důsledkem je, že ekonomická moc jako celek se vymkla moci národních států a současně i demokratické kontrole. No a to jsou ty formy alegality. Globalizace, ta vlastně generuje neustále formy alegality ve sporu mezi taxikáři a Uber, to bylo velmi, velmi boučné, nemůžeme být přece jen na straně taxikářů. Vzpomínám si, že Kemmel měl takovou kresbu z těch svých kde měl, že i zázraky jsou možné, taxikáři hájí zákon. A samozřejmě to napětí je nějaké nové formy sdílené aktivity a jak má být regulována. Takže globalizace je a proliferace těchto alegálních situací, které nejsou ilegální, ale nejsou ani legální, a je třeba překreslit hranice mezi legálním řádem a iniciativou, která je v nějakém slova smyslu legitimní. Jak říkám, těch forem je víc, jo? Sdílené aktivity, legitimno zisku například, pomoc uprchlíkům a legální podoba té pomoci, kdy třeba italští rybáři, kteří po 1000 let jsou zvyklí vytáhnout topícího se z moře, by ho tam teď měli nechat topit a přivolat pomoc. A oni se hájili právě tím, tou tradicí, že oni rybáři po 1000 let, když vidí člověka, který se topí, vytáhnou ho z moře. A tím napomáhali vlastně
nelegální imigraci. Nebo jestli jste viděli fotografie ministerského předsedy Bavorska, který vlastnoručně zavěšuje kříže na veřejné budovy, ačkoliv je to v rozporu s výnosem nejvyššího soudu z roku 92 v kauze manželů Sellerových, není možné povinně vyvěšovat. A teď najednou, to je nový zlom, nová situace, je to legální, je to ilegální, je to jistým způsobem alegální, je možné o tom vést spor, ale třetím důvodem té nedůvěry k politice a že je samozřejmě prudce rostoucí role expertů a takové to, o čem vlastně máme rozhodovat, vždyť role expertů je rozhodující. A tady bych připomněl, že Hans-Georg Gadamer, filozof, který se narodil v roku 1900 a zemřel v roku 2002, takže prožil celé století, když se ho ptali na závěr života, mnoho temných stránek našeho století taky odhalil. A když se ho ptali ke konci života, jaký je největší úkol humanitních disciplín a specificky filozofie, řekl, jak může každý z nás, nejen teoreticky, ale i prakticky, uhájit právo na svůj názor, nehledě na rostoucí vliv expertů a vládců nad veřejným míněním. A toto samozřejmě se v podstatě nepodařilo, takže to, co se často říká internet, že je patologický a tak dále, ano, ale on je taky reakcí na tu moc expertů. Typická kauza je to očkování, ne, která všude na světě, například ministryně nová v Itálii, ta zruší povinnost očkovat děti nutně, protože reaguje na to, na ten vztah mezi experty a farmaceutickým průmyslem a tak dále. Současně připomeňme, že názor je to, co drží společnost pohromadě, protože my potřebujeme nejenom znát kalkul, znát nástroje pro dosahování našich cílů, ale musíme taky mít nějakou představu celku, do kterého se dosahováním těch cílů chceme integrovat. Takže racionalita má dvě stránky. Jedna je ta instrumentální, zvolit si prostředky, a druhá ovšem je nějaká racionální představa o společnosti, do které se chci integrovat tím jednáním. A tato představa je vždycky jen názorem, takže když se řekne kultivace názoru, anebo racionální názorotvorba, mluvíme o velmi vážné věci, totiž o tom, že představa celku, která podmiňuje racionální chování, se může utvořit jen jako názor. Neexistuje žádný expert na to, co je Česká republika ve svém celku. No a poslední důvod je ta proliferace hyperobjektů, jak to nazval Timothy Morton. To jsou takové ty objekty, jako je globální oteplování, radioaktivní odpad, automobilový průmysl, ropa, plasty. Ne? To jsou takové objekty, které jsou všude, které rozvracejí svrchovanost každé lidské obce, lepí se na jiné objekty, nemají pevné obrysy a nemají ani časoprostorovou určenost. Nemůžeme proto nikoho odsoudit za to, že někdo umřel díky plastům, protože je nemůžeme umístit a tím pádem ani žádnou zodpovědnost někomu připsat. No a tato nezmapovatelná rozpínavost těch hyperobjektů je další důvod, proč lidé nevěří politice, protože nejsou schopni tyto věci řešit, které zasahují velmi silně. Třeba lidé žijící na pobřeží se musí často konfrontovat s důsledky nejenom globálního oteplování, ale třeba té moci plastů, která se valí. Jaké je východisko teď z toho všeho? Tak já jako demokrat věřím v možnost obnovy politična. A teď bych chtěl říct na závěr pár slov, co si představuji pod slovem politično, nebo co věřím, že je politično, co je třeba obnovy. A tady se zase vrátím ke Karlovi Schmidtovi, ke Karle Schmidtovi a jeho koncepci politiky jako vztahu přítel-nepřítel. Kdykoliv do našeho smlouvání, domlouvání, dojednávání vtrhne vztah přítel-nepřítel, věc se politizuje. A on rozlišuje mezi inimicus, někdo mi je prostě nepříjemný, takže ho vylučuju ze společenství, a hostis, veřejný nepřítel, který ohrožuje naši existenci a naši identitu. A
to má různé fáze, ta politika, že jo, první fáze je jen ta ještě předpolitická, pak je ta politická, ty bojuješ za ideje, které já považuji za nepřijatelné, a pak je ta hyperpolitická fáze, kdy ty seš satan, říše, zla, travit studní, narušitel lidských práv, killing animal, jak řekl Trump norskému prezidentovi, a jako škodlivý brouk můžeš být tedy hozen do popelnice nebo vyhlazen a tak dále. To jsou ty fáze. Tato koncepce byla velmi vlivná, ale já bych navrhl jí trochu opravit. A ta oprava je v tom, že politika není vztah přítel-nepřítel. Politika je naopak objevení terénu, objevení půdy a reprezentace té půdy, reprezentace celku. V konfrontaci s nímž se musí z nepřátelené strany považovat jen za dvě stránky téhož. Ne? Tak například absolutní stát, stát je stroj, redukuje protestanty a katolíky na občany se soukromými názory, které se od sebe liší. Oni jsou vlastně dva typy náboženského přesvědčení, musí přijmout tu. Podobně demokracie redukuje konflikt mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem na dohadování, konfrontaci. Jsme dvě stránky téhož výrobního procesu, které musíme. Podobně nukleární válka například, tak to ten kapitalismus za to nestojí. No, ten rozdíl mezi kapitalismem a socialismem nestojí za zničení obyvatelnosti světa. Takže jsme dvě stránky téhož a musíme vést nějakou politiku. Teď reprezentace celku je politická v té míře, v které právě transcenduje ten vztah přítel-nepřítel. No a my jsme žili, my můžeme vyprávět poslední 4 století, ne, jako střídání velkých hegemonických názorových uskupení, velkých katechismů, ne, které drželi pohromadě vlastně tu půdu politiky, neumožňovali, aby se rozpadly na přítele a nepřítele, drželi je pohromadě. Takže každá ta reprezentace v sobě obsahuje taky apokalyptickou instanci, že jo, jako například občanská válka nebo náboženská, ne, rozpad jednotného státu, nebezpečí být kolonizován, redukována kolony, a dneska ekologická krize, která je, anebo muslimizace Evropy. No, každý ten názor směřuje, protože v sobě obsahuje taky apokalyptickou instanci, když to takhle nepůjdeme touto cestou, tak dojde k té katastrofě. No a co se stalo? Řekneme na závěr. Každá ta reprezentace má v sobě jakousi transcendenci. To znamená, nikdo z nás není tím celkem, ale nějakým způsobem k němu patří. A ten celek je jaksi transcendentní vůči té naší zkušenosti. A tato vize, ty reprezentace, ty se rozpadly. V důsledku digitální technologické revoluce, globalizace, komplexifikace, ty možnosti reprezentace celku se radikálně změnily. Jsou tekuté dneska. Reprezentovaní vtrhávají neustále na scénu reprezentace a opravují své reprezentanty, dementují je. Periferie si volí alternativní celky, alternativní centra, obrací se k alternativním centrum. Dal se do pohybu, řekněme, reprezentovaní neabsentují pokojně, aby za ně mluvili reprezentanti, ale vtrhávají na scénu a ovlivňují vlastně tu komunikaci. Dal se tedy do pohybu fenomén, který Tim Morton označil za subscendenci. Tak jako máme transcendenci, máme i subscendenci. A všechny ty celky reprezentované, jako byly národy, třídy, státy, církve, tak prostě subscendovaly. A vrátili se k těm částem a jakýsi fenomén, který bychom mohli nazvat, že části jsou větší než celek. Ta technologie způsobila, že každá ta část vlastně je větší než celek, že si může, že nepotřebuje ten celek ke zprostředkování nějaké jednoty, ona si může obrátit jinam. Jsme singularity, ne? Kteří se pohybují v takovém
takovém proudu možností, v tak obrovském horizontu možností, že nepotřebujeme vlastně žádný celek. Vytváříme si znovu. A tento proces nazveme subscendence. To aktualizuje další starý pojem, který známe z dob Spinozy, a to je pojem multitudo. No, postavit proti pojmům, jako je národ, ale postavit pojem multitudo. Jsou to kritická množství lidí, kteří se nějak organizují, spojuje je kompetence, kterou můžou různým způsobem využít, a ne nějaká společná tvrzení, jako byly staré ideologie. A chci říct jen na závěr, že tato digitalizovaná kritická množství, která se tu objevila po té subscendenci těch velikých celků a jejich katechismu, to je nový subjekt politiky. A to je racionální jádro toho současného politického karnevalu, který v mnoha z nás právem vyvolává obavy a strach nějakého návratu démonické minulosti. Takže bych to shrnul v této tezi. My jsme dlouhou dobu jsme žili ve sféře sporů, politických sporů. A ty politické spory spočívaly v tom, že byla nějaká levice, nějaká pravice, bipolární svět. A ty spory se daly řešit větší objektivitou popisu, větší neutralitou soudců a větší inkluzivitou norem, které říkáme univerzalita. A toto byla epocha těch politických sporů, které někdy vyústily ve války, ale v podstatě dávaly smysl našim dějinám. A teď jsme se ocitli v situaci, kdy ty spory se proměnily v různice, jak překládá Miroslav Petříček výraz diferent. Různice znamená, že pro mé utrpení není místa ve vaší řeči. Nám chybí řeč pro moje utrpení. A ta globalizace je něco takového, že všechny ty spory proměnila v různice. A nám chybí jazyk pro pochopení utrpení dítěte, který plave vedle své mrtvé matky směrem k sicilské pláži, na které se sluní celulitické paničky prvního světa. A chybí jazyk pro to utrpení. Oni reagují tím, že utíkají od té pláže, jsou znechucené. A toto je politika ve věku subscendence. Ona není už založena na rozpracovávání těch katechismů starých, ale na objevování jazyků, v kterých utrpení přinesené globalizací novými možnostmi digitální komunikace, hledá pro sebe nějaký jazyk. A to je taky ten multitudo. Takže ty multitudo, to je právě ten nový politický subjekt, který hledá spíš nový jazyk dorozumění, jazyk, v něm se dá popsat bolest těch, co jsou uprchlíci v nějakém nejširším slova smyslu, a to jsme vlastně dneska všichni nějak. Nedá se to zařadit teď do žádné staré katechistické kategorie. No, takže proto vznikají postkatechistické většiny. Některé ty reakce jsou démonické, vracíme se k rasismu a k starým, ale některé naopak jsou tvořivé a otevřené. Tak toto je dnes politika. To jsem chtěl připomenout tím pokusem jakýsi zvrat těch slov, jako je populismus a antipolitika. Děkuji vám.